Dneska jsme si pro vás připravili video o svatém Václavovi. Svatý Václav, původně jeho jméno bylo Václav I. Byl známý jako český kníže, jako patron české země a jako svatý mučedník. Narodil se přibližně roku 907 ve Stochově. Byl z rodu Přemyslovců a vládl přibližně 14 let. Václav nejenže byl vzdělaný, ale byl také zbožný. Stavěl kostely, podporoval křesťanství a udržoval mír s ostatními státy. Češi se za Václavovy vlády měli dobře, ale nebylo to zadarmo. Václav musel platit Němcům za to, aby je německá vojska nenapadly. Svatý Václav byl zavražděn svým bratrem ve Staré Boleslavi. Po jeho smrti bratr Boleslav vládl českému knížectví. Aby v Praze vzniklo české biskupství, potřeboval českého světce a tak Václava prohlásil za svatého. Svatého Václava dodnes považujeme za patrona české země a proto slavíme 28. září Den české státnosti.